Dobročinnou tříkrálovou sbírku pořádá Charita České republiky celostátně od roku 2001. Koledující skupinky tří králů z oblastní Charity Havlíčků v Brod můžete potkávat od 1. do 14. ledna 2024. Tři krále poznáte už jenom, že jdou ve skupinkách tří králů, plus většinou, pokud jsou to děti, tak mají doprovod starší 15 let. Tyto králové tak mají u sebe pokladničku, která je úředně zapečetěná od místa, tady momentálně zrovna třeba od Havíčkova brodu, takže bude zapečetěná. Dárce tak obdaruje cukříkem, případně kalendářem, podle toho, co zrovna tento rok máme. Vítěžek z každého ročníku putuje na podporu a pomoc nemocným, handicapovaným seniorům, matkám s dětmi v tísni a dalším potřebným v regionu, kde se sbírka koná. Letoš letošní záměr má již Charita připravený. Tak máme takové dva hlavní záměry letošní tříkrálové sbírky. První tak je nákup osobního automobilu pro domácí zdravotní péči. Druhý takový hlavní záměr, tak jelikož rok nám teďka v Humpolci působí terénní nízkoprahové zařízení pro děti a mládež s názvem Sešlost. A teďka nově tak budeme otvírat i ambulantní formu, tudíž hledáme finance pro vybavení vlastně k volnému času do ambulantní formy, tak děti dochází a mohou tam trávit svůj volný čas nerizikově. Charita uvítá i nové dobrovolníky do řad koledníků. Každý nový člen pomůže rozšířit tuto významnou dobročinnou akci. Momentálně hledáme koledníky a to primárně do oblasti Havíčkobrocka, kde bohužel tato oblast ještě není plně pokrytá, takže pokud by měl někdo zájem, určitě budeme moc rádi, stačí se nám ozvat na e-mail tks.charitahb.cz. Tříkrálová sbírka je skvělým příkladem toho, jak tradice a dobročnost mohou jít ruku v ruce. Charita České republiky prostřednictvím této akce každoročně přináší naději a praktickou pomoc těm, kteří to potřebují.